zhodnotil, tak někdy vám ten fotbalový bůh jako nadělí, někdy vám prostě veme, třeba ze Slaví byl pro nás už šťastný, dneska se odklonil, takže jsme si ten kalich jako vypili v závěrečný minutě, no bohužel po individuální chybě jsme tím, že jsem dneska zodpovědně prostě bránil, jak Boleslav prakticky neměl žádnou šanci a 90. nevím, jestli už to bylo počasí, asi ano, tak místo, aby jsme šli do breaku, tak jsme tu situaci špatně vyřešili a přišel centra gól. Takže... Ta stánula už byla hodně blízko, věřil jste už ní? Jo, já jsem jako nějak nad tím nepřemýšlím, ale potom už jako v závěru jsem cítil, jak ze sílu k týmu, nebo takhle z týmu, jako tu vnitřní sílu, že dneska to bylo vlastně oborovaný, jako odmakaný, opracovaný, ale bohužel mu za ošálí tam ještě časně zasáhnu míč a za 10 sekund dostáváme gol, takže dneska to smůla. V tom je to velká ztráta, v tom vývoji v té tabulce jsme se mohli dotáhnout. Určitě, mohli jsme se dotáhnout. Dneska to byl opravdu zápas, tak v jednom gole, ale přišla hrubá chyba z naší strany a soupeř vyrovnal. A do tam si měl velký štěstí, jak kluci odkopávali. Tak hráli jsme, jak říkám, hráli jsme dobře, jak zodpovědně. Jestli se nepletu, ta Boleslav jestli měla taky jednu střelu na bránu, tyčku tam trefila trošku šťastně a možná nějaká šance hlavu teďka v tom závodu, ale teď víceméně bráně se poctivě. Tak to je to smutnější možná, že ten konec se takhle k nám odvrátil zády. A už ještě jednou moc to tom mrzí. Tak vzhledem k tomu průběhu, tak samozřejmě ano, protože už bylo po čase a my jsme měli pod kontrolou. Takže po zbytečné chybě prostě jsme přišli o 3 body, takže prostě dneska nám asi nebylo prostě z hůry posouzeno. To zbytečná chyba byla Ošálík. Honza Ošálík, musí to zpracovat, mu chyt sám, nevím, jestli chtěl střílet, těžko říct, ale byla to hrubá chyba. Samozřejmě on to ví sám, asi nejlíp to jako ho nechci soudit, ale prostě chyba je o chybách, je to kolektivní sport a dneska jsme bohužel za tu chybu zaplatili. Vy už čekáte na tom asi 5. 6. 7. dokonce. Jo, ale to už je vstekný, že jo, když to takhle vždycky nevíde o ten jeden gol. Na té ulici taky se to bylo takové vštěstný. Tak dobře, tam dostanete gol v 10. minutě, takže to člověka samozřejmě mrzí, ale dá se s tím něco udělat. Když dostanete v 93. jak jsme třeba dali my ze Slaví, že jo, nám to bylo jako nakloněný a dneska bohužel jsme si to my uposlili z té druhé strany. Věříte, že se dočkáte týmu dokonce to co? Tak. Už jsem to říkal, pro mě jsou spíš jako důležitější na týmový úspěch a když budeme hrát jako tým, tak přijde i ten individuální. Ale bohužel dneska už to mi bylo hodně blízko a spíš mě mrzí o ty 3 body, protože jsme se mohli jako na Boleslav dotáhnout a teď máme ještě 2 zápasy venku, nebo vlastně 3 pohárem, takže dneska jsme to chtěli vyzvládnout a tak mě podařilo se. Čím to, že doma vy jste ztrácíte? Vlastně, jestli dobře počítám, 9 bodů. Tak děláme chyby, no. Když pomenu ten šťastný třeba zápas s Nejmem, tu přestřelku, tak to prohráme s Libercem, jako neporazíme jako Boleslav. To jsou zápasy, kdy s Libercem třeba jsme lepší, ale bohužel dostanete gól a dneska třeba celý tým prostě to odmakal. A bohužel tady ta chyba to rozhodla, no, v té 90. minutě.